Máš rád hry, kde musíš ničit spousty nepřátel, ale všechny ty Survivors hry už ti lezou krkem? Chceš hru, kde si budeš moct poskládat svůj vlastní build, vylepšit svoji vlastní postavu? Ano. A sbírat přitom hromady a hromady materiálu? Jo a řekl jsem, že tady máš vlastní základnu. Pokročilý crafting systém. Dokonce vlastního mounta. Gildy. A že je hra vlastně tak trochu online? Dámy a pánové, dneska se podíváme na fantastickou hru Dwarven Realms, kterou jsem zapl a nemůžu vypnout. A teď vás čeká to samé. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a začneme s soubojem. Tohle mapa celého světa, kde se můžeme podívat na jednotlivé levely. Máme tady level 1, 2, 3, 4, a jdeš dále a nyní jsme na levelu 21. Relativně na začátku, ale pořád už máme před sebou vlastně víceméně všechno odemčeno. No a teď se vydáme do těchto trhlin a naším cílem je je zavřít. V tuhle chvíli se tady nacházíme na určitém místě, které vlevo nahoře nám říká nějaký ten čas a taky Time Essence. Naším cílem je nasbírat dostatečné množství těchto Time Essence, abychom odemkli. Víš tam tu sochu vzadu? Ano, to je boss. My můžeme rozbíjet hromadu a získal z toho materiály pro naši základnu, kterou si můžeme poté samozřejmě vylepšovat, stejně jako naši postavu. No a jak asi určitě si můžeš představit, tahle hra je podobně jako, já nevím, Dynasty Warriors, hromadí se na tebe extrémně velký množství nepřátel. A ty je musíš tady mlátit. A tyhle nepřátelé, co si budeme, už začínají být trošičku tuzí na mě. A to je perfektní příležitost pro to, abychom si to nějakým způsobem vylepšili. Máme tady pár věcí, které se tady aktuálně dějou. V první řadě samozřejmě mlátím auto a vlastní, svojí vlastní palicí. To tě asi celkem zajímá. No ale pak máme dva aktivní skily, jenomže všechno v téhle hře se dá levly. Což znamená, pokud já nazbírám dostatek levelů, můžu si vylepšit moje Moles and Staves, neboli tyčky a palice, které se mi levlí od si nové skilly, ale stejně tak pro oboruční zbraně, jednoruční archery, majory, kopí, je toho tady neuvěřitelná hromada. A stejně tak budeme vylepšovat naše vlastní skilly, protože ty skilly, které tady aktuálně vidíš na zemi, tady tahle fialová sranda, to je víceméně ten pasivní skill, který se mi automaticky zapíná. A ty, když si otevřeme inventář, máš celkem tři tyhle předměty. Máš goblet, nebo nějaký si pohár, pak máš roh a pak máš trinket. A tady tyhle tři věci ti můžou dát tři různé skilly, co znamená, když já si dám tady a dám si tady třeba tady tenhle hnusný obličej, tak Počkej, počkej, počkej musím musíme si dát, uh, jsem si dal všechno, jsem si měl jenom trinket, dáme si třeba tady tohle, tak v tuhle chvíli tady mám tři aktivní skily a tyhle tři aktivní skily budou aktivovat různé věci. Každý dělá trošičku něco jiného a samozřejmě můžeš si je levlit, jak si určitě můžeš představit. Jenomže to má takovou drobnou věcičku, když máš tady tyhle tři věci, které mají stejný item, co znamená, jako já používám ten Vortex, tak si ho vylevlíš na tier 3 a on dostává mnohem, mnohem větší sílu. Takže takhle budeme nějakým způsobem hrát. Samozřejmě, když zabijeme naše elitky, dropne nám tady nějaká ta sranda na zem, ať už to jsou resources, ať už je to gear, anebo tady tahle na zem, která z nich ale spouhne nám hromady a hromady nepřátel. No a naším cílem, jak jsem říkal, v Level hře nazbírat dostatečné množství Time Essence. Samozřejmě budeme chtít toho rozbít po celé mapě hodně a odemknout si třeba tady aligátora, Z něho dostaneme nějaký ten kraftící materiál. Neptejte se mě, co se s ním stalo. No a tvým cílem v téhle hře je vytvořit parádní build. Je vylevlit si postavu, dát si správné atributy. Přijde ti to trošičku chaotické? Správně. To znamená, že dáváš pozor. Naším cílem v tuhle chvíli, jak říkám, je teda pozbírat dostatečně množství materiálu, ale je tady systém, kdy my si musíme rozmyslet, co vlastně budeme chtít. Z nepřátel nám tady padá hromada věcí, jako třeba tady tyhle materiály a já je za 15 těch time esencí můžu pozbírat, ale to znamená, že nebudu moci jít k bosovi, pokud nebudu mít přesnou stovku. Pozbíráme tohle, pozbíráme tohle, máme tady dokonce nějaký epický armor. Davaj, výborný, máme osmičkový prsten. Kdykoliv můžeme hru samozřejmě zastavit, to bylo moc komplexní a můžeme se a Item level přemětu předmětu je ukázaný v tom levém horním rohu, čím vyšší item level, tím lepší. No a my jsme teďka našli prsten, který mi v tuhle chvíli říká, že mi zvýší crit chance, crit chance, luck a armor. Když čiru náhodou nevěděl, co dělá luck, anebo armor, můžeš si kdekoliv podívat. Ono ti to tady krásně napíše. Samozřejmě v rámci levelu si to můžeš i krásně vylepšovat, co jsem to řekl. A v tuhle chvíli teda já si myslím, že dává totálně větší smysl, že si volíme tenhle prsten a ten druhý dáme do pryč. Samozřejmě jsme našli taky nějaké kladivo, nebo co to bylo. A pak tady máme ty ledžemy, kterými si můžeme upgra upgradeovat uh, fosíly. To je permanentní, permanentní upgrade. No a teď Máme dostatek esence, abychom se dostali přímo k bosovi, takže nebudeme zahálet, moc jsme toho tady neuklidili, ale to vůbec nevadí. A jdeme rovnou na viz. Jak vidíte, ten můj auto a tak nedává zás tak moc dobrý damage. Chtělo by to definitivně něco trošičku eh, silnějšího. A proto se budeme vší silou snažit, abychom odemkli nějaký ten upgrade. A že jich tady máme. Jakmile se vrátíme domů z té velice krátké mise, tak nás čeká eh, kraftění. A kraftění je vážně pecička. Takže zabijeme tyhle elitky, Doufám, že nezabijou oni mě. Tady tyhle zelené srany na zemi, když pozbírám, tak získám životy a nějakou tumanu. Máme unique weapon, ale jo, podíváme se, co nám dropne. Pětkový armor, nepotřebuju, otevíráme dveře k bosovi. S bohem, moji nepřátelé. No a teď tady samozřejmě máme bose, ale to můžeme využít k tomu, abychom se podívali na můj systém zbraní, jak jsem říkal. máme tady odemčenou novou věc, což je Blood Frenzy. Máme tady něco, co jsem ještě v životě nepoužíval a nevím, jestli tohle chceme používat. Eee... Ne? Co nejhoršího se může stát? Tady tohle Erko ty můžeš čaržovat, totiž a já ho nemám načaržované, ale i tak ho můžu použít. OK, to bylo špatně, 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 to se mi vůbec nelíbí, já chci používat tady tohle, tohle se mi líbí mnohem více. Takže máme tady dráčka, tenhle dráček samozřejmě budeme ho chtít nechat nalákat do těchto fialových kolíček, na zemi, které jsou moje. A ve finále budeme chtít dělat jednu věc a to je sbírat tyhle zelené sanady, které mi doplňují nejenom životy, ale i manu. Kdyby jsem náhodou měl málo životů, můžu si kdykoliv zmáčknout jedničku, která mi doplní. Životy, co to kurda bylo, jsem něčem zůstal stát, to už se nikdy nesmí stát. Tak, použijeme double damage na chargeovaný útok a jdeme zabít. Bosové jsou většinou fakt moc fajn. Mají zajímavé paterny na začátku, musíš používat samozřejmě tak trošičku hlavu, protože někdy spawnují mobky, které tě tak trošku eh, udělají z života na prostý peklo, ale ve stejnou chvíli jsou jednoduché na zabití, ale pak nedejmečuješ bose, no určitě si to můžeš představit. Tak jo, doděláme tady tohle neřáda, jmenuje se Rude Drake a já myslím, že to by mělo stačit. A máme hotovo tady tenhle rapture, tady ta tady byla uzavřena. A my jako to odměnu jsme dostali tuhle leberinku. já ji otevřu a podíváme se, co nám padne. Bota, gír, penízky, krystaly, pozbíráme. A pak tady máme hromadu dalších věcí. V první řadě je to tady tohle věc, odměna, kterou jsme tady získal. To jsou ty naše trinkety, které si můžeme vzít. Každý je tady jiný skill. Tady tohle dělá Pulse of Poison, to je ten, který používám aktuálně já. Když ho budeme stekovat, tak je to naprosto ideální. Firebeam a Chain Lightning, dáme si tohle, proč v finále ne. No a pak tady máme dalších několik věcí. Port do mapy. Kde můžeme teda pokračovat? Pak máme Time Essence, kterou jsme neviděli. Vidíš to nahoře? A my můžeme teďka směnit za uh, tablety, pomocí kterých se můžeme dále No a teďka jdeme zpátky do základny. Takhle rychle jsou ty jednotlivé mise a můžeš hrát i hardcore. Jsou tady sezónní výzvy. Já jsem to úplně ve Takže co my teďka budeme chtít, je podívat se na nějaký dír, který nám tady samozřejmě padl. Padl nám tady tahle sranda, což je Trinket of Arcane. Nemá to žádný speciální uh, rank. My máme všechny tyhle fialové, ale kdybychom chtěli, můžeme přejít té kraftící stanici a hodit tady nějakou srandu. Jako třeba tady tohle. Nemáme dost resources, ale kdybych měl, tak si tady tuhle srandu můžu vylepšit a trošku specifikovat, co to má dělat. Což znamená, že buď to bude dát menší ale zůstane to na mapě více, anebo to udělá větší zónu. A tak se můžeme upgradeovat úplně cokoliv. Kdybych jsem to upgradeoval na tier 3 fialový, což už tady tyhle věci jsou, co znamená to třeba tohle, tak bychom si mohli dokonce vybrat, co by to dělalo. A takhle skládat buildy, oj, neuvěřitelná sranda. Neuvěřitelná sranda. Takže teď pojďme se podívat na nějaké to kraftění. My jsme tady získali nový prsten, který bohužel nemá na sobě žádné spárky, ale máme tady kladivo. A tady tohle kladivo je shodou okolností mol, což je ta vě, samá věc, kterou používám já. A když se podíváme na damage, tak na posledním řádku tam máme 35 u té původní a tady to má 48. To nezní jako špatná věc. Pojďme si to teda oblec a máme teda novou zbraň. Fenomenální. No a teď se pojďme podívat na nějakou další věc, kterou bychom mohli použít, jako třeba, ee, myslím si, já myslím, že jo, tady tenhle amulet. Tenhle amulet sám o sobě nedělá v podstatě nic moc. Dává Dragon Flame Damage, což ani nemám ten skill, takže velká gratulace. Ale my můžeme přijít k vložit tady tenhle item a velmi deterministicky si něco vykraftit. Buď to si týr těch věcí, které už tady jsou, to jsou ty modifikátory, anebo si odemkneme nové, můžeme se podívat, co tady máme. Máme tady Blood Dragons, Electric Dragons, Lightning Damage, anebo Major Crit Chance. Mm, problém je v tom, že my aktuálně, já nevím, jestli tohle se půjde používat, Co znamená, my bychom si tady mohli něco doložit, ale to nechceme, ale dost jednoduše můžeme dát uh, upgradeování uh, armoru a můžeme si dát upgrade all, plus 2,25 eh, armoru a jsme veselí a jsme naprosto šťastní. A takhle můžeme si upgradeovat úplně cokoliv. A mnohem zajímavější je to samozřejmě třeba u zbraní. Když tady máme zbraň, tak tady máme Molescrit Damage, máme Dead Blade Damage, to moc nehodí se, můžeme to alternout a podívat se, co by se nám tady hodilo, regenerace životů nebo dexterity bonus a tak dále. Vykraftíš si svůj vlastní build a je to neuvěřitelná sranda. Nemáme náhodou dva prsteny, sloty, proč požádám jenom jeden? Co je tohle? Mám dva prsteny, proč požádám jeden? To ostuda, nevadí. Samozřejmě věci, které jsme nazbírali, ať to dřevo nebo cokoliv dalšího můžeme teďka vzít a překraftit, můžeme s toho udělat něco, co se se použít pro naše další kraftění nebo pro jednotlivé vylepšování té naší základničky. V tuhle chvíli tohle bude stačit překraftit jenom takhle jednoduše. No a veškeré věci, které tady v tuhle chvíli máme a nepotřebujeme, můžeme disenchantnout. Co znamená, tady jsou ty dvě zbraně, které jsme nazbírali. Bohužel ani jedna z nich se mi nehodí. E, mám vlastně lepší ty boty, které mám, jsou hodně dobré, protože mi to dává mol critical damage 10%, což není zase taková velká sranda, ale dává to 30 damage. Pochybuju, že tohle nám bude dávat e, nějaké lepší staty, takže to můžeme disenchantnout. Máme tady samozřejmě pak nějaké legendární zbraně, které v tuhle chvíli taky nepotřebujeme, takže můžeme disenchantnout. A teďka Dělám to dobře? Měl bych to dizenčovat? Co já vím? Nemám nejmenší tušení. Prováží, jo. Vypadám, že vím, co dělám. Myslím si, že jo, ale nevím. Takže další věci, kterou tady máme, jsou ty tablety, které jsme pozbírali na konci mise. Máme jich tady celkem 13. Když si je teďka vyresearchujeme, získáme levely. No a teď strhneme tu náplast. Zmáčknu ten čudlík. Připrav se. Co to je? Není to tak velký jako v pátou zál, ale je to víceméně tady tohle. Nejdu podle žádného buildu, nicméně mám 9 pointů, víceméně za každý level a za každou věc, kterou si odemknu. A tady tyhle věci jsou v podstatě té tvůj skill tree. Máme tady několik částí, co znamená, tady se dáváš spíše do životu, tady máš endurance, já jsem si samozřejmě do damage, bez pochyby. A pak tady máme dokonce zvětšení inventářních slotů, to je zajímavé. Já teďka aktuálně jedu na strength a damage bonus, takže proklikáme tady tyhle nody, ať se dostaneme té velké a to potřebujeme. No a teď se musíme zamyslet nad tím, kam se dostaneme dál. Lightning damage, oh, miluju lightning, to je skvělá věc, ale otázka zní, jestli to je to, co skutečně budeme potřebovat. Máme tady regeneraci životů, energy region a eh, dokonce armor, což nezní špatně, anebo si dáme do damage. A nebo si dáme ty blesky? Můžeme respekovat. třikrát za velice nízkou cenu, pak už to je trošku komplexní, takže začátku to moc neřeš, jo, bracho, ne, ne, ne úplně v pohodě. Pojďme si teda dát tady pár bodů tímhle směrem a půjdeme teda zhruba tady, abychom mohli něco vymyslet. No a teď, kdybychom chtěli teda získat nový eh, skill, který budeme teda používat, tak samozřejmě můžeme, ale bylo by super zkombinovat všechny tyhle věci, ať máme eh, k dispozici. Jak vidíte, spousta solo hráčů teďka umřelo nevím, co se stalo, jeden typek umřel na levelu všech, vtf, divné. Nicméně, máme tady v mém inventáři nějaké věci, což znamená, mám tohle, mám tady tohle, což jsou dvě ty stejné ikonky, kdybychom jsme měli třetí, tak je můžeme používat. Pak tady máme ale další věci, máme tady tohle, budeme používat primárně ty fialové. Takže otázka zní, dá nám tady dohromady něco dalšího smysl? Řekl bych, že ne, ale to nám zase tak moc nevadí, protože nás čeká další úroveň. No my teďka musíme grindit, musíme se dostat dál. My jsme teda zvládli level 21, 22 nás teda čeká. Jsme pořád v té zasněžené lokaci, takže to bude vypadat poměrně podobně. Nicméně, lokace jsou krásně různorodé. Měli jsme tady poušť, měli jsme tady les, je toho tady hromada. No a teď si musíme dát velký pozor, protože e, naši nepřátelé, jak se viděli, už nejsou zas tak slabí. A rozhodně, rozhodně ne. Počkej, opatrně. Kolik jim dáme tím normálním útokem? Máme novou palici, takže to je trošku očividně lepší, ale teda definitivně to není žádný velký zázrak. No a ty fialové kuličky na zemi, to je ten skutečný damage dealer, já tam ani nemusím být. Tenhle cápek tady přijede, já použiju svoje Erko. To je krásný a tomu, tomu toho krásně krájí. Krásně možná silné slovo, ale definitivně ho to krájí. V tuhle chvíli se teda přesuneme k tady těhle vedenkám, které se skoro vždycky platí otevírat, za to jsou super super materiály, zabijeme elitky, samozřejmě ty jsou trošku problematické, takže je musíme odstranit jako první a padá z nich nějaký ten loot. Máme tady zbraň, já... no tak dobře vezmeme si, máme tady uh, tier 5 nebo level 5 uh, kopii, které teda definitivně nepotřebujeme, zrušíme tady pana archera, hodíme pod něho nějakých uh, pár fialových bodů, to se dělá samozřejmě zcela automaticky a uvidíme co z něho droplo, nuda z něho padla. Kondenzovaná nuda, neuvěřitelné. Takže otevřeme aligátora, získali jsme aligátorský zub. Hej, on je v krabici, já ho otevřu tu krabici, vysvobodím ho a dostanu zuby. Já jsem zlý? Jsem já ten záporák? No to snad není pravda. Takže hodíme tady párkrát. Erko, budeme si dát bacha, nedostaneme od toho impatent blbý rotační nesmysl. A droplo nám tady další zbraň. Doom Shadow. Kopí. Pojďme to zkusit. Pojďme to zkusit. Zrušíme svůj auto tak a podíváme se na tady tohle. Je to teda 7. V tuhle chvíli máme crit chance, crit chance, damage 50 a agility dokonce. Burning shield damage to mi dává ta moje zbraň, zase tak užitečná není. No a teďka hrajeme s kopím. Jiný set, jiné zbraně. A samozřejmě, jak si určitě můžete představit, jiné skilly. Můžeme udělat tady tohle, což je takové malé píchnutí. A pak můžeme udělat takovéhle dropování. Taky to není špatné. Celkem to dobře kombinujeme s těma našimi sanandovými fialovými kuličkami na zemi. Otázka z nich, chceme tohle dělat? Můžeme se podívat na ječko? Ne. Děkuji, zmačko jsem háčko, to je hnedka vedle toho. Nicméně tady máme hromadu dalších věcí, které se budeme muset odemykat. Nejdříve si musíme samozřejmě nalevelit zbraň. Co bych vám chtěl doporučit, já nemám žádné, uh, žádné luxstvo, ale kdybych měl luk, tak bych vám doporučil luk. Luk je extrémně fajn do začátku, nevím, jak se bude skalovat do lejtu, ale uh, definitivně. A nemusíš se bát, že by se nějak super musel fokusovat na jednu věc. Uh, talenty si můžeš respektnout, ty nové trinkety a goblety a všechny tyhle srandy si můžeš pozbírat znova a celkově ta hra hezky podporuje ten způsob, že si prostě najdeš a vyzkoušíš ten build, což já mám hrozně moc rád. Já úplně v těchto hrách naprosto miluju testování nových buildů, hledání těch správných mechanik a podobně. Výborně. Ozval se nám Bosando, což znamená, že jsme nazbírali 100, eh, 100, těch esencí. Já tady ještě pozbírám tyhle srandy, rozbijeme tohle, potřebujeme samozřejmě matroš. Máme tady nepřátel Habaděj, takže si otevřeme i tuhle bedínku. Máme tady dokonce orečko, pojďme do toho. Kytku a další plot. Všechno si vezmeme domů, vylepšíme si z toho základnu a možná i postavíme si nového koně. To asi ne, ale proč ne? A zabijeme uh, elitku a budeme doufat. Samozřejmě by to chtělo nějaký nový gear Máme tady pár itemů, které nejsou úplně uh, item level, který by pravděpodobně jsme měli v tuhle chvíli mít. Ale na konci můžeme uh, najít vždycky tady tuhle sošku, který mi dá armor container. A dostali jsme fialové rukavice, které jsou na týru 6. Máme podobné a tyhle teda e, dávají Delusion of Del Zelkor, což e, je skill, který aktuálně nevlastním a nepoužívám, takže to je o ničem. Takže co my teď můžeme dělat? Můžeme tak trošku čekat, až se nám e, nazbírá dostatek nových e, time esencí, ale tak samo to můžeme udělat, že tady prostě zůstaneme a dofarmíme to celé. Nemusíš rašovat do té nové zóny. Můžeš tady zůstat, pokud je to tady příjemné. Nevím, jestli to je ta nejefektivnější metoda nebo ta nejefektivnější metoda. Nicméně, v podstatě za každou tu esenci, kterou na konci nevyužiješ, dostaneš ty tablety a za konci. E, v základně ty tablety můžeš směnit za XP. Takže ve finále, pokud je to tady příjemné, můžeš si hrát jednu lokaci a nemusíš se bát, že to pušuje do těch dalších. Já v tuhle chvíli, jak říkám, používám jeden skill, který funguje fantasticky a nemusíme to nějak výrazně měnit, ale už začínám pocitovat, že možná je na čase. Máme tady epický armor, helma na Styrus 7, pojďme se podívat. Tahle helmička nám aktuálně dává crit chance, to mám rád. E, a energy stamina, tjle, to je tak jako univerzální. Pojďme si to vzít, pojďme si to vzít. Není to úplně špatné. Tak, máme 135 penízků, pojďme si vzít ještě další offhand artefakt, získali jsme Goblet of Arcane, vypleskáme tyhle dva hříšníky a už jdem na toho se slibuji. Vyhneme se těmhle protivným bleskům. OK, máme dost materiálu, můžeme si pozbírat další offhand, je tady Trinket of Fire, což je tahle sranda a už je žlutý. Delusion of Zelkor, podívej se na to, mohli bychom si, ho, mohli bychom si to nějak vylevlit a vyzkoušet. E, dáme si do agility, obratnost e, je moje nemoc, dávat e, statistiky do obratnosti, nevím proč se tohle děje. Ale Teď nás čeká cesta k bosovi. Můžeme se na chviličku uklidnit, můžeme si zmáčknout i káčko, káčko, abychom se dostali do dalších levelů. Tak. A tady nás čeká teda bosando. A jak říkám, u některých bosů, obzvlášť když tě můžou zhodit dolů, není úplně jednoduché neumřít. Což znamená, je snadné zemřít. Takže uvidíme, jestli tady Cobra King nám bude dělat problémy. jestli nám bude stekovat nějaký zlý poison. Pravděpodobně moc netuším, co se aktuálně děje, ale Takhle jsem e, řešil věci i na střední, i základní a dokonce i vysoké škole a vždycky to nějakým způsobem vyšlo. Takže půjdeme si doplnit životy, hodíme na zem tady tohle Erko a věřím, že další Rapture bude úspěšně dokončený. Já už jsem bral hromadu těch her, ale tahle kurde na něco na téhle hře je, že mě to neskutečně, neskutečně táhne ku předu a vždycky mám chuť si ještě jeden riftíček si dáme. A pak si ho nějaký ten nový skill samozřejmě. Takže máme 100 esencí úplně zdarma, v tuhle chvíli jenom jednu věc, kterou si můžeme odemknout. Arcane totem, Fire totem a Chain Lightning, je to celkem jedno. A tady směníme teda ten zbytek esencí za 44 tabletů a můžeme se vrátit buďto zpátky na mapu a jít rovnou do další zóny, nebo si disenchantnout věci, které tady máme, pokračovat dál, a nebo si můžeme vrátit zpátky do základny, což je přesně to, co my teďka aktuálně uděláme. Když tady tohle vezmete s tím, že tady jsou pravidelné updaty, hra teďka vyšla do fáze 1.0 a je tady spousta věcí, na které jsem se, ke které jsem se ještě ani nedostal, jako třeba když se vrátíme do hlavního menu, tak jak říkám, tam to jsou třeba ty gildy, ne tohle, ale jsou tam třeba ty gildy, to je AI generované, to nemám rád. Ale když se podíváš a vytvoříš si novou postavu, tak si můžeš vytvořit sezónní postavu, hardcore postavu, je to fakt moc cool. Dwarven Realm, a pánové. Cool hra. Vřele doporučuju vyzkoušet, je to fakt moc fajn titul a velice se těším, co nám vývojáři přinesou dál v téhle hře, protože velice se u toho bavím a definitivně mám plánu hrát dál. Budeš hrát taky? Napiš mi do popisu videa, jestli do popisu tam nepíš, to nesmíš. Ale do komentářů mi klidně napiš a řekni mi, jestli si ní pomohl rozhodnout, zda tato hra stojí za tvůj čas a za tvé peníze. Díky moc krát, že jste tady dneska se mnou byli, mějte se naprosto krásně a zatím čus.